Ahoj! Tak, mám tady pro vás další video, ve kterém se budeme zabývat takovým začátkem hry trsátkem. Začneme jednoduše, a to hra trsátkem jakoby jednoduché melodické linky. Nebudeme řešit hru doprovodů, ale jednotlivých tónů. Tak, v první řadě, co si musíme říct, tak je, jakým způsobem trsátko držíme. Trsátko asi znáte, nebo už to možná někdy viděli. Trsátka se vyrábí různých tlouštěk. Jo? Čím je to trsátko tenčí, tím je měkčí. Určitě nedoporučuji kupovat si úplně měkké trsátka, ono je to potom takový bláto, a v podstatě člověk nemá jakoby kontrolu nad tím tónem. Takže doporučuji určitě použít trsátko něco kolem 0,8, 1. Jo, nějaký takový trsátko. Tak, jak se trsátko drží? Těch způsobů je několik. Já osobně používám ten, že takhle seznu palec a to trsátko v podstatě kolmo, jo, takhle osa trsátka, a osa trsátka je kolmá na osu palce. Tedy si ho položím na palec a přichytnu ukazováčkem. Důležité je, jak si to trsátko nemít úplně takhle, ale taky ho nemít úplně takhle. Jo? Musí nám kousek toho trsátka čouhat. Tak, ukazováček už potom, většinou já ho takhle ohnu a chytnu trsátko takhle. Jo? Tak. Kousek čouhá. Tak, další důležitá věc je zmáčknutí trsátka. Když trsátko mám úplně volně, tak mi tam jako mezi těma prstama plave. To není úplně dobrý, protože potom se stává, že nám trsátko často vypadne z ruky. Jo? Když budeme trsátko úplně svírat, tak to trsátko zase nemá možnost žádného pohybu. Jo? Čili chce to tak nějak s citem prostě to trsátko držet, aby to trsátko mělo trochu možnost pohybu, aby nám při tom drnknutí mohlo uhnout. Jo? Když budu, tak mi to trsátko nějak neuhne, když ho budu moc mačkat. Takže nedrtit ho, nemít ho úplně volně, ale mít ho tak nějak prostě středně zmáčknuté. Tak, pojďme se podívat na to, jak se trsátkem hraje na kytaru. Takže, úplně základ jakoby všeho, než potom přejdeme k nějakým technikám sweepů a tak dále, tak je potřeba se naučit střídavý úhoz. To znamená, na jedné struně hraju dolů, nahoru. Jo? Můžu začít na prázdných strunách. Jo, zkoušet si dolů nahoru úhoz. Také upozornění. Často studenti dělají to, že dělají obrovský pohyb. Ne, stačí opravdu jenom pohyb zápěstím a malý pohyb. Jo, nevím, jestli to bude vidět, ale hrajeme pouze, to přijdu tady, pouze špičkou toho trsátka. Čili nezanořujeme to trsátko hluboko, pak by nám špatně jaksi opouštělo tu strunu, jo, když bude moc hluboko. Takže opravdu jenom špičkou. Taktéž mohu udělat to, že to trsátko není takhle, ale trošičku ho nakloním. Jo? Čili nehraju úplně takhle na placato, ale mám to trsátko mírně nakloněný. Tak. A hraju špičkou. Většinou ruku nikde nefixuju. Můžu si pomoct, že se třeba opřu někde třeba tady prstem, ale většinou je nejlepší se opravdu naučit mít tu ruku volně ve vzduchu. Tak,
A teďka bych vám ještě chtěl ukázat takové jednoduché cvičení. Já mu říkám chromatiky, oni to nejsou úplně chromatiky, ale hrajeme vždycky 4 tóny na jedné struně a pak jdeme na další. Takže začneme tady na struně E a jedeme první pražec, druhý, třetí, čtvrtý. Prsty necháváme ležet a snažíme se je dávat na špičku. A pravá ruka hraje dolů, nahoru. Ještě jednou. Nahoru, dolů, nahoru. A jdeme na další strunu. A zase dolů, nahoru. A takhle postupujeme přes všechny struny. Dolů, nahoru, dolů, nahoru. Další struna. A pravá ruka střídá úhos. Co je důležité, tak netlačit. Jo, hrát opravdu lehce. V podstatě toho dosáhneme tak, když se budeme snažit hrát potichu. Když budu hrát potichu, tak budu hrát jemně. Jak levou, tak pravou. Ukážu jenom rozdíl, jak to vypadá, když to drtím a když hraju lehce. Takže první drtím. A nebo hraju lehce. Jo, takže opravdu nedrtit, hrát prostě tou pravou rukou jemně. Ještě jednou, když se budu snažit hrát potichu, tak mi to vlastně krásně vyjde. Ona taky teda bude pořád hrát. Tak. A teďka teda k nějakým těm cvičením ještě dodáme. Takže to bylo první. A můžu jít zpátky. Teď se posunu o pražec vejš. Jo, a takhle můžu postupovat vždycky o pražec nahoru. To je takové první cvičení, které můžu cvičit. Samozřejmě hraju to s metronomem a začínám pomalu. Jo, když začínám, nebudu hnedka hrát na 168, jo, a mydlit to tam ve 2/32. Jo, budu hrát čtvrtky a v pomalém tempu, třeba nějakých, já nevím, 60, 70, 80, začnu. Jo, čili něco takového. A soustředím se na to, na ten střídavý úhos. Tak další cvičení je, že vždycky hraju 2 struny. Čili hraju jenom na struně třeba E, A a pak se posunu o pražec vejš, jo, předvedu. Tímhle způsobem. Samozřejmě ty dvojice strun můžou být různé, třeba D, G. Jo. Je to dobré cvičení na to právě přehazovat se ze struny na strunu, tam a zpátky. Jo. Tak. Potom si můžu vymyslet třeba cvičení, že půjdu vždycky na další strunu a opražec. Třeba takhle. Tak, a když už tohle zvládnu a jsem si celkem jistý tím hraním, tak můžu přejít na další jakoby level, kdy budu hrát ob strunu. To znamená struna E, potom Ačko vynechám a půjdu na D strunu a pak se vrátím zase na Ačko, pak vynechám
jdu na G, vrátím se na D, vynechám, jdu na H, vrátím se na G, vynechám, jdu na E. Jo, předvedu. Čili jakoby dva kroky vpřed, jeden krok zpět. Vrátím, přeskočím, vrátím, přeskočím, vrátím, přeskočím. A můžu jít i zpátky. Přeskočím, vrátím, přeskočím. Jo, tam už potom trénuju tu pravou ruku, aby dokázala přeskočit ob jednu strunu. Tak. Takže to by byl takový začátek hraní trsátkem. Ještě jednou připomínám, hrát lehce, trsátko nedrtit, ani ho nemít úplně volně, nenechat si ho čouhat moc, nenechat si ho čouhat málo, zkrátka tak akorát, odhadl bych to na takových 5-7 mm, aby mi čouhalo od palce. A dělám malý pohyb, nedělám velký pohyb, ale jenom malý. Tak a to by bylo takový tutoriálek do hraní trsátkem, to by bylo asi vše. Tak se mějte krásně. Čau.